Takže ještě jednou, dámy a pánové, dobrý den za divizi Izver. Pokračujeme fasádami. Něco je to zaměřeno zejména na ty poruchy a jejich řešení za ty chybičky. Nicméně řeknu pár slov ještě k lambdám, které nás tady provázejí už řadu let a koukneme se, kde pořád máme ještě nějaké rezervy. Takže lambdy je základ tepelných izolací, nicméně pořád se v nich chybuje. Základem je lambda deklarovaná, to znamená, že to, co výrobce změří v laboratoři, nějakým způsobem vyhodnotí, napíše do technického listu. Nicméně projektant pak s tou lambdou musí pracovat. Podle toho, jestli v té konstrukci kondenzuje vlhkost nebo ne, tak používá buď tuto deklarovanou hodnotu, a případně, když tam nějaká vlhkost je, tak používá návrhové hodnoty. Základní hodnota se měří ne za sucha, jak se občas říká, ale při běžných podmínkách. Máme tady měření při 10 stupních a relativní vlhkosti 50%. To znamená, že to jsou běžné podmínky, dejme tomu v té teplné izolaci ve stavbě. To jsou vlastně hodnoty, které vlastně jsou v katalogu. Nicméně ty návrhové hodnoty projektant přepočítává, nebo má přepočítávat podle buď to ČSN ISO 10456, anebo podle 73.05.40 část 3. A tady je trošku problém, protože samozřejmě není to úplně jednoduchá záležitost a často s tím projektanti nechtějí moc pracovat. To znamená, že my jsme si řekli, ano, my teda ty lambdy za vlhka změříme, dáme to do katalogu a tím to bude jednodušší. Projektantu ubude ta starost, pak nějaká hadanice, jestli se spočítala špatně nebo správně, a už je to dneska katalogová hodnota. To znamená, že obecně se snažíme jako výrobce tepelných izolací lambdy neustále zlepšovat. Zas neděláme to tím, že to měříme za jiných podmínek, třeba za sucha, abychom měli lepší lambdu, ale všechno se měří za jiných podmínek, to znamená, že pokud se nám výrobním manažerům, technikům podaří vyrobit zase lepší izolant, změříme ji za stejných podmínek, pokud tam je tisícinka dole, hurá, můžeme dát nový výrobek na trh. Podstatné je, že častá otázka je, o kolik procent můžu dát menší tloušku tepelné izolace, když mám lepší lambdu. Je to jednoduchý, je to v poměru těch lambd, i když to je skoro 0,0 nic, pokud to jsou procenta, pokud je lambda lepší o 20%, můžu o 20% za stejného výkonu použít tepelnou izolaci se stejným izolačním účinkem. Ve svých taškách máte základní katalogy, včetně ceníků, a tam vlastně v zadní části, v tabulkové příloze, už je vidět tato záležitost. Frontní řádek jsou deklarované lambdy při těch 10 stupních a 50% vlhkosti a pod tím už návrhové hodnoty pro konstrukce, kde částečně ta vlhkost kondenzuje. To znamená, že samozřejmě plochá střecha, fasáda a nějaká ta drobná vlhkost tam je. Takže je to v tomto katalogu ceníků, které máte u sebe. Jak se nám dneska ty tloušky pohybují, už se nám moc nezvětšují. To znamená, že dneska chodí na ty úspornější stavby, blíží se pomalu k těm pasivním domečkům, tak u těch fasád se pohybujeme někde u takového toho optima 17-19 cm zateplení pro běžné stavby. Ty pasivní domky nám potom spadají, dejme tomu 240 až 350 mm zateplení podle té konstrukce, kolik tam mám tepelných mostů, vazeb a podobně. Takže přes těch 30 cm už nám to nějak nechodí. Takže to je takový ten horizont, kde nám to bude končit a nemá smysl celkem dál ty tloušky tepelných izolací zvětšovat. Ještě tady mám pár slov k 0,8, které nám bourá stávající požárničinu zásadním způsobem. Já se tomu budu věnovat chvilku. Ta nová 0,8 nám to teda sjednocuje rekonstrukce novostavby, to je základní věc. Dělí nám to na 4 kategorie objektů. Jedno podlažní do 12 metrů, 12,22,5 a nad 22,5. Nás nejvíc, nebo těch nejvíc změn se týká právě té kategorie 12 až 22,5. Jak vidíme na obrázku, norma nám říká, že to zateplení musím dělit požárními pásy. Ty pásy se nám zvětšují z 50 cm na 90 cm. Což bude docela výrazná komplikace na stavbách, neboť nám tady vlastně na tom zbytku skoro nic nezbýde. Nicméně ta norma nám říká, že toto je vlastně řešení bez zkoušení, anebo můžu použít jiné řešení s požární zkouškou. To znamená, že si myslíme, že dost těch objektů se bude převracet buď to celé do vaty, anebo právě do toho řešení s požární zkouškou. Když se na to podíváme, norma nám říká, že my tam místo těch pásů můžeme použít řešení, které vyhovuje jak
střednirozměrové, tak velkorozměrové zkoušce 3 MW. Jo, se to zkoušelo. To znamená, že to je oheň vlastně obrovské intenzity, které vlastně oheň jde z patra do patra na výšku 5 metrů. A vlastně jedním z těch výrobků, které toto řešení už má odzkoušeno, je právě ten sandwich Isover Twinner, takže část právě těch objektů v té kategorii na 12 metrů se bude překlápět, protože toto řešení skutečně je velmi bezpečné a zároveň velmi efektivní, protože vlastně pracujeme zase s lambdou šedého polystyrenu s krycí vrstvou minerální vaty 3 cm. Takže to je nová cesta, kudy se vlastně tyto objekty budou ubírat. Jo, tak vlastně vidíme ta komplikace střídání vata polystyren, anebo tedy zase celý objekt můžu dát do toho sandviče Twinner a tím vlastně splním všechny ty požární požadavky, které tam jsou. Tak, to je jenom odbočka právě z hlediska ty požární činy. Podíváme se na pár chyb v zateplovákách, tady vidíme nějakou větranou fasádu, kde nám firmy zpracovaly celou řadu zbytků a podobně, takže určitě odřezky tam nepatří, patří tam standardní materiály v první třídě. Kdo používá buď to velkou silu nebo velké kladivo, tak to pak dopadá takovýmhle způsobem. Zase v těch technologických podkladech pro projektanty jsou ty systémy popsané, kolik moždinek, jaké typy moždinek a samozřejmě musí to být uděláno výrazně kvalitěji. Toto je zase jeden z těch mála příkladů, kdy vlastně Kirill prověřil celou republiku jednorázově. To znamená, že všechny ty systémy, které tady děláme, dejme tomu těch 25 let, a se nám prověřili a je překvapivé, jak málo jich spadlo. A pokud spadly, tak to byly systémy, kde skutečně se ti výrobci, ty aplikátoři na tom podepsali celou řadou chyb. Jo? To znamená, že je vidět, že zateplovací systém je velmi spolehlivá záležitost a přesto při těch 100 tisících metrech čtverečních nám ten Kirill shodil jenom jednotky těch záležitostí, přestože ty první aplikace měly většinou celou řadu chyb. Takže zase je to věc dodržování technologických postupů. Podobná věc je zde. Co myslíte, dokdy byly povoleny lepení zateplovacích systémů na buchty? Nikdy správně. Jo, znamená, že dělá se to zejména na Ostravsku, oblíbená záležitost. Proč ne na buchty? Pokud tam mám souvislý komín, vlítl by mě tam požár by se mě rozšířil pod tím zateplovacím systémem. Druhá věc, že já musím mít vědět přesně, kde já to můžu kotvit. To znamená, že musím kotvit kotvou v místě, který je podlepený. Pokud to je na buchtu, tak já vlastně nevím, kde by to bylo podepřený a ta moždínka by mě to prolomila. Jo? Takže vlastně toto nebylo nikdy povoleno, přestože rozsah bych si ani snad nedovolilo odhadnout, kolik se toho v Čechách udělalo. Jo? Takže vyhodit ty lidi s tím a je to věc na ty stavební dozory. Minerální zateplení s kolmým vláknem, zase věc, která je potřeba, nebo která bude jak živa se lepila celoplošně, má to specifické podmínky pro kotvení, takže určitě tady zase nedodržení celoplošného lepení je zcela evidentní. Sada nejasností kolem šedého polystyrenu, zase jak dlouho používáme šedý polystyren v České republice, 11 let, jo, není to už nic nového, jo, a přesto vlastně pořád se potkáváme s těmihle triviálníma věcima, proč se nám tady dělají mezírky mezi šedýma deskama, prostě upozorňujeme, že pokud teď mám termosnímek, tady vlastně na šedivé desce a na bílé desce jsou na slunci zcela rozdílné teploty. Na bílé desce je teplota okolního vzduchu plus minus 25, 28 stupňů, ze kterých jsem to fotil, a na té šedivé desce tady mám skoro 75, skoro 80. To znamená, že skutečně ta barva mě víc bere to teplo z okolí, nicméně tepelná roztažnost obou desek je stejná, nicméně, jelikož se dneska výrazně víc vlastně spíš ohřeje, tak jsme to dali na indikátorové hodinky, aby jsme se podívali skutečně, v okolik víc se to roztáhne a výsledek je tady dole. Bílá deska udělala dilataci ve stínu na slunci 0,16 mm, šedá udělala 7x víc. Jo, takže vlastně je to měřeno skutečně ve stínu na slunci. Proto vlastně ty desky, když jsou ještě zamokrá, se roztáhnou, odtlačí ty desky, které ještě to nedržejí a vznikají ty mezírky. Co je horšího, že pokud ta deska je osluněná z jedné strany, tak se nám snaží vlastně prohýbat. A v tom horším případě nám vlastně ty nezaschlý desky odskáčou jako perník. Jo? Takže vlastně skutečně řešením je předepsané stínění, které skutečně v případě šedých desek je nutné dodržovat. Takže šedý materiál je to jasný, nicméně stále se s tím potkáváme, že to stíní nám tam občas chybí. Nejen o léto, jo, ale samozřejmě i o jaro, i o podzim, neboť ta reakce je v řádu minut, jo, vlastně ta bude zva na to slunce. Tak
detaily typu ukončení, kde nám vznikají trhlinky, pokud nám tady vede ta spára do okna, takže opět v technologii řádně popsáno, jenom to dodržovat. Věc tepelných mostů od možných. Zase čím víc zateplujeme, tím se nám víc projevují takové ty drobnosti typu tepelného mostu od moždinky a to je takový ten tvrdý případ, jo, vlastně to nakotvili moždinkama s kovým trnem, takže to je znáchoda a tam na to skutečně svítí jako žárovičky. Nicméně i na poměrně dobře udělaných objektech nám ty moždinky si občas prokreslují a všechno to směřuje k řešení se zátkama, kde prostě nám všechny ty detaily, ty problémové prostě zmizí. Takže to je prostě budoucnost určitě zateplování, toho kvalitního zateplování. Sada hliníkových zakládacích líšť, zase malý kvíz. Kolikrát si myslíte, že ten hliník mezi dvěma izolantama vede teplo lépe než ten vlastní izolant? Několik možností, 7x, 70x, 700x, nebo 7000x. Bavíme se o lambdě. 7000x vede ten hliník lépe, než ten izolant vedle, že jo? Proč ho tam už 25 roků v Čechách dávám? Já nevím. Když mám, je to jenom skutečně kvůli tomu, že tady potřebuji vytvořit možná nějakou vokapničku, že jo? Ale to dokážu udělat jiným způsobem. Že jo? Takže celé jistě, hliníky nám mezi izolantama nepatří, oni nám tam dilatují, vedou nám tam teplo, že jo? A celá identita nám vypadá v termokartovi takhle a budou se prostě ty detaily měnit. Takže určitě hliník mezi dva izolanty nepatří z několika důvodů. Část těch termosnímků bývá špatně vyhodnocovaná. To znamená, že to je jeden případ, kdy to někdo vyfotil a říkal, ano, to je plný most, nicméně špatně nastavená emisivita nám udělá zase to, co chci, nebo to, co vlastně mě to ukáže, ale potřebuju to správně zinterpretovat. Takže pozor na to, ty termosnímky jsou trošku citlivější na správný výklad. Zase ještě jeden příklad té hliníkové soklové lišty, kdy nám to zároveň dilatuje a pokud tady není dobře udělaná ta výstužná vrstva, tak nám to občas i praská. Takže zase další důvod, proč ten hliník by se měl postupně nahrazovat plastem nebo jiným řešením. Technologie zateplování nám říká, že mám zatahovat výstužnou vrstvu plus finální omítku až 30 cm pod úroveň terénu. Proč? Je to dva základní důvody, protože ten terén nám občas sedá, že jo, potřebuji tam mít spolehlivý detail. Druhá věc je, že mravenci, myši a tyhle ty potvůrky se nám do těch 30 cm prostě zahrabávají a pokud tam mají izolant, který je měkký, například polystyren, kterým je teplo, tak se nám tam rádi dostávají. Že jo? Takže vlastně dodržovat skutečně ten přesah, to vyarmování 30 cm pod terén, aby se nám k těm defektům, k těm problémům nedocházelo. Takže tady evidentně špatně nedostatečná vlastně zatažení pod úroveň terénu a musí to být. V dalším příspěvku bude ještě podrobnější ukázka, co se stane, když se použije tkanina jiná, přestože vypadá jako ta správná, takže toto je spíš směřováno na slabé vrstvy výstužné sítě, kdy vlastně se šetří, takže vlastně ty vrstvy jsou většinou do 2 mm, měly by být 2 až 3 jako minimálně, takže dobré zkontrolovat, aby se tam do těch systémů dostal materiál v množství, který je předepsaný. Takže výstuže udělat to rádně. Tady jedna technologická věc, kdy investor nebo spíše realizační firma zapomněla zabudovat hromosvod v době vystužené vrstvy, nám do toho zařízla ten dráč, že jo, vlastně pak to jenom zavymítkalo a on to překvapivě prasklo, takže všechny tyhle ty nedostatky se projeví, že jo, to znamená, že nehrozí nám tady riziko typu požáru a podobně, nicméně zcela tvrdě každá méně vystužená část se nám projeví trhlinami a podobně, minimální přesah pořád drží těch 10 cm. Skupina poruch související s obkladem, protože zase obklad nám funguje na tepelné izolaci, tudíž vlastně veškeré teplotní změny probíhají v té vrchní vrstvice daleko intenzivněji, než pokud to mám nalepeno na nějaké nosné zdivo a podobně, které nám odebírá víc tepla. Tudíž musím dilatovat řádově 3 metry, je úplně asi tak nejzákladnější rozměr, kdy já bych měl ty obklady soklové dilatovat, jinak mě to prostě všechno odstřílí, přestože používám flexibilní spárovačky, lepidla, já nevím co všechno, tak prostě to namáhání je tam daleko vyšší, než u obkladů lepených na, řekl bych, ne tepelnou izolaci. Samostatná skupina věcí
biotického napadení. Ti, co zateplenou nemají, mají trošku štěstí, protože skutečně v této oblasti zazněl velký pokrok, že vlastně naše divize Weber vyvinula několik typů právě umítek, které už vlastně jsou daleko výrazně odolnější proti biotickému napadení, tudíž vlastně tyto problémy by nám postupně měly z trhu mizet. Jak můžeme pomocí projektantů, aby se lehče zkontroloval, případně tomu stavebnímu dozoru, znamená, že my jsme v loňském roce představili základní aplikaci SmartUp, vlastně, který obsahuje moduly na akustiku, teplo a případně další nějaké technické podklady. To znamená, že jakýkoliv člověk, který má vlastně tuto aplikaci zdarma nainstalovanou, tak je schopen během několika minut zjistit tepelný odpor konstrukce, nebo tam nacvaká materiály, které vlastně tam jsou k dispozici a vyhodí mu to výsledky, má tam podobně akustiku, jsou tam podlahy, jsou tam prostě střechy, takže jsou tam přednastavené příčky, takže vlastně nacvaká sadu, kterou má na stavbě a zjistí, jestli ta příčka je dobrá, anebo jestli je prach mizerná. Že? Takže vlastně je to velký posun, že to nemusí nikde schánět v katalogách a jednou za čas si udělá aktualizaci a může to posouzovat. Nově tam přidáváme i požár, to znamená, že 0810 zpracovává i do této aplikace do kapsy, to znamená, že v nejbližší vlastně nové verzi bude zařazený i požární modul. Takže to je další věc, kterou prostě pro ty projektanty máme dneska už skoro dotaženou i z hlediska požárničiny. Držíme veškerou technickou podporu, jak v té digitální podobě, tak vlastně i v těch katalogách tištěných. Něco jsme vzali s sebou, takže něco máte v taškách, něco je v předsálí, takže využívat, samozřejmě jsou tam odkazy na naše obchodní zástupce, samozřejmě pak i na techniky, kteří jsou od toho, aby vám vycházeli vstříc. No a kam to všechno směřuje? Cílem vlastně všeho je naučit se efektivně stavět úsporný baráčky, který spotřebují zlomek té energie. My když jsme stavěli před 11 rokama dům, který vlastně měl řízený větrání, bylo to skoro pasivní, samozřejmě bez dotací, samozřejmě s využitím dešťový vody pro zalévání a splachování toalet, tak se na nás sousedi dívali trošku divně, že jo? Protože v té době to bylo těžké, vypadalo to jak trošku z Marzu. Dneska je to jednodušší, dneska vlastně pokud přesvědčujete někoho, jestli chce tam dát řízený větrání nebo nechce, tak to je jednoduchá záležitost. Vy mu půjčíte někde měřič CO2 na jednu noc do svého bytu a on najednou ráno zjistí, že tam mám 2,5 až 3000 ppm CO2 a to zcela jistě není zdravý prostředí, zejména v zimním období. No a pak už vlastně ta diskuze končí, protože já nechci být kránu v prostředí, který je nevyhovující, pokud stavím dům za několik milionů a vlastně řízený větrání je velmi malá položka, která dneska je naprosto dostupná. Takže ten posun je velký a samozřejmě není to vůbec jenom o tom teple, ale je to o tom komfortu, o té akustice, o té dešťové vodě a tak dále, samozřejmě tom čistém vzduchu, takže dneska se to celý posouvá a tyto domy se postupně stávají standardem. Tak, v tuto chvíli bych vám chtěl poděkovat za pozornost.